Kristova nohu, proč existuje toto slovo, který nejde vyslovit za Boha? A furt do toho nedrbej. Sorry. Jdeme na to? Tak a dost. Je čas na Hypo News. Vítám vás u dalšího dílu Hypo News, kde se podíváme na aktuální situaci na trhu nemovitostí, čerpání hypotéky na dřevostavbu a zelenou hypotéku. Dnes se do toho pustíme, dejte nám like a odběr. Díky. Trh s nemovitostmi v první polovině roku 2023 zázračně ožil. To je přesně to, co bych vám chtěl říct, ovšem to není pravda. Stále přetrvává stav, kdy prodejů sice jemně přibylo, ale nejedná se o revoluci a návrat na výsluní. Stejně jako v roce 2022 pravidla hry drží kupující, který si dnes může z nemovitosti vybírat a jednat o ceně. V případě, když nechcete čekat na prodej nemovitosti půl roku, je potřeba jít rapidně s cenou dolů. Podporou pro oživení realitního trhu má být zrušení parametru DSTI, která Česká národní banka zrušila k 1.7. letošního roku. Největší blokací pro oživení tak zůstávají vysoké úrokové sazby. Očekáváme, že by sazby mohly klesat koncem letošního a začátkem příštího roku. Ovšem, je potřeba si říct, že se nebude jednat o procenta, ale spíše o desetiny procent. Více o vývoji realitního trhu se dozvíte v článku na našem webu. Odkaz najdete v popisku pod videem. Hypotéka na dřevostavu a její specifika. Málo kdo si uvědomuje, že volba materiálu, z jakého si dům postavíte, do značné míry ovlivní, zdali na ní dostanete i peníze. Když si zvolíte klasickou cestu zděného domu, tak to není problém, jelikož stavba vzniká oproti dřevostavbě pomalu. U dřevostaveb je problém zejména rychlost výstavby a výše zálohy pro realizační firmu. Není výjimkou, že stavební firma chce dopředu až 50% ceny díla, což nejsou malé peníze a člověk na ní nemusí mít a proto si chce na záměr půjčit. Ovšem nemá co dát do zástavy, aby banka uvolnila peníze. Tipy, jak tento problém vyřešit, najdete v odkazu pod naším videem. Všichni dnes podporují ekologické bydlení. Proto, když použijete na svém domě zateplení, rekuperaci anebo solární panely, můžete si požádat nejen o dotaci od státu, ale požádat i o tzv. Zelenou hypotéku, která je dělaná právě pro tyto objekty, které řeší úsporu energie. Rozdíl v úrokové sazbě může být i 0,2%. Máte nárok na zelenou hypotéku i vy? Podívejte se na článek na našem webu hyponamiru.cz. A to je pro dnešek všechno. Věřím, že jsme vám dali další informace, které vám pomohou orientovat se v oblasti financování bydlení a budeme rádi za náměty, jaká témata by vás zajímala a my je pro vás zpracujeme. Mějte se fajn a buďte online. U dřevostaveb je problém, tak já už jsem asi ve Španělsku. Dnes může má být zrušení DSTI, které Česká národní banka zrušila k 1.7. letošního roku. Díky. Když se zateplení, rekuperace nebo solární panely, můžete zažádat o dotaci od státu, ale taky o zelenou hypotéku, kde můžete dostat co? Slévu, když chcete. Chcete? Chcete mě?